Takže čau lidi, vítejte u nového videa a vítám vás u povídky z Etherie u 28. dílu a jo, jsem tady pod hodně dlouhé době, celkově teď na YouTube trošičku kašu, no, nebudu kecat, ale spíš chci streamovat na Twitchi a začnu i streamovat tady na YouTube, na tomhle kanále, ale jo. Tak, jdeme na video. Takže dneska už si konečně uděláme vodní dinosaury, takže tu máme Plesio, Saura a Leoprerodona. Tady mám od minula nějaký dinouše. Raptora, Diplo, Drio něco. To nevím, co je a nevím prostě. Já nevím, co to je. Takže my si vem tohle. Mám si tohle. Jo, a já nemám sklo. Dobrá. A ještě co doufám, že nám budou stačit ty fence, protože to je věc, co já nevím. Vůbec nevím, jestli nám ty fence budou stačit nebo ne. Snad jo, a já mám pocit, že používám tady to. Ale jistý si nejsem. Ale já mám pocit, že ano, že pokud je to to, co se, jo, je to to, co se spojuje, nebudu, ale chtělo se mi brát ten, co tomu nadává. Se chrač. Takže, 2, 4, já koukám, že mi chybí ještě poslední dva. Tak. To divím, že mám vůbec EMCčka, ale dlouho jsem ani nechodil na server. Což se divím, že server hře, nebo takhle, platím, ale celkově se divím, že ten server žije. Protože hlavně, toho se odnaučím, jenom. Hlavně z důvodu toho, já jsem na to jedno, hele, takže máme tohle asi dva kousky, já mám pocit, že potřebuju kolko? Dva, ok. To bychom měli. Hlavně z důvodu toho, že taky jednou server nebyl přístupný, protože oni dělali něco na hostingu. Já teď nevím přesně, co to bylo, ale mám pocit, že dashboard toho serveru šla na jinou stránku. Takže jsem chvilku dashboardku neměl přístup, i když dashboardkami je tak jakože k ničemu, protože nic se nenastavuju, nic toho, co dopachá prostě jak má. Tak a já přemýšlím, jestli udělám něco tady. Tady si to nechám asi pro Dipla. Tak nějak, asi. Pro, no asi jo, asi určitě ano, takže. Začneme stavit tady, nechce se mi nějak ten terén dělat, takže to udělám takhle. A nebo kompáč, co je jednou. A jo, vy mezi tím uvidíte timelapse toho, jak dělám akvarium. Nevím, jak to udělám, nějak to prostě vyjde a hlavně nevím, jak udělám stavit s tím, jako nevím, nějak to vyjde, jo, takže užijte si timelapse. No, ten frame by mohl takhle stačit. Musím udělat to, že to musím zdvojnásobit. Frame, takže... Takže asi tak, takže zase brbl, až to budu mít dvojnásobený, což... Nevím, jak to tady udělám, ale... Jo, nějak to udělám. Tak jsem zpátky. Mám to nějak oplocený, nebo... Proč jsem řekl oplocený, kámo? No, to je jedno. Tak, teď se budu snažit nějak udělat sklo. Budu potřebovat, aby to bylo v jedné výšce, potom nahoře. Ty uhni, ty nemáš právo mě hitovat, nemáš právo nic. Takže, nějak to prostě takhle uděláme tím sklem, nějak prostě to vyjde. A říkám, bych možná mohl říct, proč jsem nevydával ty videa na ten hlavní kanál. Jak to uděláme tady? Nevím jak. Neplácám ještě tohle.
Na to, nebo nevydával jsem z důvodu toho, že jsem byl převážně línej editor. Jo. Jo, nebaví mě to. Mě baví dělat videa, ale mě nebaví editovat. Kámo, strašně mě to nebaví. Takže asi tak nějak. Tohle z toho můj důvod, proč jsem netočil. Teda. Ano, natočení videa mám to, ano, mám ještě. Já teď nevím, kolikátý díl je portál jedničky, ale ještě minimálně 3-4 díly tam jsou, co mám natočený, takže... Tak. Takže takhle nějak. Je prostě jenom moje lenost editovat, protože... Jo, prostě nebaví mě to. Editovat videa mě nebaví. No. A co se týče YouTube kanálu ASMR, tak asi přestanu točit klávesnici a myš. Nebo takhle, těch videí to tam bude furt slyšet, ale takhle, já ještě nevím, co budu přesně točit, ale prostě těch, co tam mám na Hypixelu bedvorsky, tak prostě přestanu. Možná budou nějaký challenge, třeba nevím, něco takového, ale opravdu... Nevím co. Takže jo, budu rád, když tam dáte odběr. Je tam 205 vlastně odběratelů. Budu taky rád, když dáte odběr tady. A jo, my se jdem vrhnout na tohle. Takže budu tady, až tohle budu mít udělání to celý sklo. Takže b. Já vlastně, když jsem si tady doplňoval sklo, tak jsem vám zapomněl říct, že tady se to trochu přemnožilo. Jak to říct? Já jsem tady měl jednoho, pak nějakýho z důvodu utek, pak jsem dělal dvojitý sklo, pak mi znovu utek, takže jsem se ho znovu udělal. Udělal jsem dva, no a nekoukal jsem se na pohlaví a tak trochu toho vzniklo tohle. Tady jsem párkrát několikrát zdrhnul, ty nežereš, že? Odmítám žrát T-Rex, takže bude. Tak. Tyhle ty dva nevím nějak přežívají. Tady se to taky přemnožilo. Tyhle ty dva taky žijou. Takže... Ej, asi pohoda, jako já nevím. Nerozumím tomu, jak tady přežívají, jakože. To pak budu muset podívat na žrádlo. Hlavně u těch stegů, protože... Nevím, jestli vůbec žerou nebo nežerou. Tohle je věc, co já absolutně nevím, protože já se moc nechodím teď, to netočím. A řeknu vám to takhle, chtěl bych to ukončit, ale o tom možná budu mluvit až v dalším videu, třeba na začátku dalšího videa. A jo, chtěl bych to ukončit tuhle série, aspoň, aby to mělo, nebo ne že 30 dílů jenom, ale je, nevím, mě to moc, ne že neba, ale... Nevím, co tu mám dělat. Aktuálně mě jenom napadají dělat dinosaury. Jinak content z módů už asi nevím. Ano, sice je tu třeba... já možná ještě jednu vrstvu, pojď na to kašlu. Třeba je tady... Twilight Forest, ale ten se mi... Já nevím, jestli když hráli tady ještě kluci, tak nevím, jestli jsme tam... Vím, že jsme tam byli určitě na video, takže je takhle, takže tak. Jo, možná začneme točit můj druhý modpack, což je klasická vanila, je tam create, baťušky a dál nevím, protože a hlavně ten modpack není dodělaný, takže bych to musel dodělat. Ale spíš bych chtěl jinou hru než Minecraft, takže si myslím... Osobně, že ten Minecraft tady z toho kanálu půjde pryč. Nevím, jestli úplně totálka pryč, to jako nevím, to nedokážu posoudit. Ale jo, asi jiný hry. Nevím jaký, nebo takhle, vím maximálně jednu. Maximálně to vím, že Portal 2, až dovydám 2, Portal, teda jedničku, kurva, já jsem s tím zamotaný. Tak budu točit 2. Celou jí zase natočím v ten jeden a ten samý den. Což pro mě je asi nejvíc ideálka. To pro mě asi bylo pak jako nejvíc ideální, že jsem ty toto natočil v jeden a ten samý den. Jo, tady je blok. Tady. Jo,
to bude vypadat slušně snad. Že tak, chci tu aktivitu zvětšit, toho YouTube kanálu. Chtěl bych samo sebou i zvětšit aktivitu zhlídnutí, ale to mi je jasný, že bude hodně těžký, protože tento YouTube kanál prohlašuju za mrtvej, absolutně mrtvej. Co se týče jako zhlídnutím, no teď i videí, ale já to chci napravit, že tohle z toho napravím. Tady je taky blok. Tady je taky... jo. Že tohle, já nemám už ty vole. A to si možná myslím, že stack mi bude stačit. Počkej, já možná dám ještě sem. Já nevím, jak jsem to dělal v kreativu, ale... takhle to, jak jsem to rozprostřel, tak se mi to líbí. Yes. Teď akorát budu muset... no, to vám asi střihnu. A budu muset udělat podlahu a možná to udělám i s vodou. Takže jo. Prba. Tak jo, tak jsem zpátky, už to mám vyplněný. Jak pod... ne podlahu, ale dno. Tak mám i vodu hotovou. Jo, tak abych to asi nechal. Přemýšlím, já teď nevím, já se pak musím podívat do creative světa, jak mám udělaný tohlensto, jestli mám i tohlensto poslední sklo daný, jako to je, prostě chápete, jestli to mám tady taky vodu nebo ne, ale to se musím podívat do creative světa, protože takhle to vypadá trochu divně, že pak si to udělám a jo, takže testu si pak taky to dělám po videu a to teďka šu. Tak. Takže my jsme se sem dali Plesiosaura a... ne, Leoprodona a Plesia. Bohužel, když jsem si pak šel sem doplnit nějaký stavební bloky, tak jsem si všiml, že se to nepovedlo. Takže kultivátory byly pryč a tady byla rozlitá voda. Takže Leoprodona mám několikrát. Takže jsem to vzal z toho, ale vlastně já jsem měl jednoho, takže jsem dal Diplokaula. Já doufám, že můžou být u sebe, já si myslím, že jo. Já se sem dám Ichtyla a to je všechno. Mosasaura dát nemůžu, protože ten by je pozabil. Pak tady je nějaká ryba, takže si myslím, že tam můžu dát i rybu. OK, takže. No, ona začíná noc, ach jo. Já to chtěl vypustit. It's a magic Leoprodon. Ach jo, Leoprodon. Zácný Leoprodon. Ark Survival Evolved. Jo, je vzácný, pokud to nevíte. Takže dáme sem Diplokaula. Já se chci... tak sem. Dobrý, tady. Jo, patám. Tak, dobrý. Jo, není ochočený, OK. Já jsem chtěl vědět jenom, jestli je rovnou ochočený nebo ne. Dobrá. Já se nadechnu. A? Aha. Tak jo, no. Tak prej Diplokaulus nebude. Tak Diplokaulus bude muset být sám. V samostatním akvárku, OK, tak to jsem nevěděl, že ho zabije. Leoprodon. Dobře. To jsem opravdu nečekal, takže... to hledáme pryč, protože to by taky zabil. A dáme tam dalšího toho. To Ichtyla by měl nechat. Snad jo. Jo. A se ty... jo, to je taky ryba. A tohle, o, tohle bude ta želva. Arat... ne. Jo. Jo, to bude ryba. A jo.
Nebo prostě něco takovýho. To je Megalograptus, Megalo. Jo, to je taky ryba. Meganeura není, to vím. Gras. Tady. To vypadá tak jak nějaká ryba asi. Nic, udělám asi menší akvárka, jak vidím na to. Takhle. Eda. To nevím, co je, pak se musím podívat na, na obrázky, protože to vypadá nějak divně. Zajímavé. No nic, uděláme cut a já tohle už budu mít hotový. Jo. Tak jo, teď tak jsem zpátky, teď koukám, že Ichthyosaurus je hotový. To je opravdu do nás se dám asi potočení, na to už čekat nebudeme, protože to je úplně to samý jako tenhle ten Leoprodon. Tak já doufám, že ho nezabiješ. Neměl bys. Takže... Jo. Já mám pocit, že by si, že by ho neměl sežrat. Ichthyosaurus, protože... Okej. Počkej. Hele, Leoprodona. Na srma. No. Otázka. A tam. Jo, ty jsi female. Jestli, mě to jenom zajímá. Male. Agrese. To vidím taky. No, já mám pocit, že by ho nemělo sežrat ten Leoprodon. Já se radši podívám pak do kreativ světa, že tam mám Leoprodona a teda. Takže jo, díky vám, že jste se koukali, zanechte like, odběr, koukejte na mě dále a zatím bye bye.